o čem budeme hrát. Milé děti, vítáme vás na pohádce o rozumu a štěstí. Jednou se potkal štěstí s rozumem na úzké cestě. Vyhni se mi, proč bych se ti měl vyhýbat? Nejsi o nic lepší než já. Lepší je ten, kdo to více dokáže. Vidíš tam na poli u lesa syka celského synka? Vidím, a co má být? To je přece Janek z chalupy do rybníka. Vejdi do jeho hlavy, když se mu bude žít lépe. S tebou než se mnou, po každé ti umru z cesty. Rozum tomu svolil a vešel Jankovi do hlavy. Jakmile ucítil, že má v hlavě rozum, začal se kudrovat. To pak musím pracovat na poli celý svůj život, vždyť mohu zkusit něco jiného. Janek tedy nechal sekání a šel domů. Milí rodiče, nelíbí se mi srbačení. Raději se budu učit zahradníkem. Pojď si se povákl. Dítě, ty to opravdu nemáš v hlavě v pořádku. Ty nemáš rozum. Právě, že mám rozum a proto nechci pracovat na poli až do smrti. Mámo, dej go, ať jde na zkusit štěstí. Ale to ti povídám, Janku. Chalupu rozkane tvůj mladší bret a od nás už neopilíš ani slepičí vajíčko. Synáčku, rozmysli si to dobře. Třeba se tím zahradníkem nestaneš. A co pak? Janek si svůj nápad nedal vymluvit. Vypálil ranec, rozloučil se s rodiči a vydal se na cestu do města. Najednou přišel k velkému zámku. Zahradnice na zámku nestíhala svou práci a proto hledal šikovného člověka, kterého by vyučil zahradnickému řemeslu. Janek se jí zavřel. Janku, zahrada u zámku je příliš velká a nestačí se o ní sama starat. Proto tě naučíš něco umím, abys mi pomáhal. Janek byl rád, že našel dobrou učitelku. Každou práci dal s radostí a rozumem. Všechno se mu dařilo. Co zasel, to vykvetlo. Co zasázel, to vyrostlo. Počas se zastal všechnu práci sám. Všechno se ti daří. Vidím, že máš více srdce než já. Dělej tedy vše už po své. Janek, krátké chvíli, zvelebil královskou zahradu. Král s královnou se mi častěji a častěji procházel. Obdivovali, co všechno na zahradě vyrostlo, co všechno voní a září barvami. Nikdy se s ní procházela jejich dcera, princezna Rozálie. Byla velmi krásná, ale od 12. roku přestala mluvit. Nikdo už od ní slovíčko neslyšel. Dceruško, dal bych celé království tomu, kdo by dokázal, abys promluvila. A já bych ty pak za ní provdala, vystřelila. Královstvo se baví. Princezna se jako vyhodnila. Proto začal přemýšlet, jak princezní naučit mluvit. Nikomu se zatím nepodařilo, aby princezna promluvila. Přece bych to ale zkusit mohl. Rozum mám dost a krásnou princeznu bych si rád vzal. Janek viděl, že má princezna malého psíčka, kterého má stále u sebe. Psíček byl velmi čupený a rozuměl všemu, co se mu řekl. Přišel tedy k princezně, dal všechny dny a díval se na píska a k tomu hovořil. Slyšel jsem pejsku, že jsi velmi chytrý a proto jsi jdu k tobě projevit. Byli jsme tři kamarádi, řezbář, krejčí a já. Jednou jsme se slyšeli v lese pozdě do noci, rozdělali jsme hlídky a domluvili jsme se, že jeden po druhém budeme hlídat. První hlídku měl řezbář. Kamarádi spí a já mám dlouho chvíl. Hele, to je pěkný polínko dřeva, vyřezněj paní. Kamaráde, vstávej, hele, co jsem vyřezal. Teďka je řada na tobě. Jestli budeš mít taky dlouho chvíli, můžeš paně ušít šaty. Já jdu spát. To bych mohl, jsem přece krejčí. Nůžky, jehlu, nitě a kus pěkné látky v tašce určitě najdu.
Ušijte, pane krásnáče. Janku, vstávej si na řadě. Podívej, že ptáš dlouhé chvíle vyřešil na panu. Já si měl léka, kdyby si je mohl naučit mluvit a teď jdu spát. I mně byla dlouhá chvíle, a proto jsem do rána naučil paní mluvit. Když se kamarádi probudil, každý chtěl mít pro sebe. A říkali, že je jeho. Moje. Větší šaty, ale co je proti tvému největšímu daru života? A řeči? Sama si o sobě rozhodla, i tobě jsem dala teďka na život, proto mi právě náležíš. To bych rád, kdyby se stala mou ženou. Ale ty, co z ní nemůžeš jen tak chtít, král ti dá velkou odměnu, že se ti podařilo jeho dceři rozvázat jazyk. A pak si půjdeš svou cestou, to je obyčejný zahradní. No jistě, rádce má pravdu, nemůžeš dostat mou rozhávy, jsi prostého rodu, na zámek se nehodíš, vyplatím ti odměnu a budeme si vyrovnáni. Tak to tedy ne, krále, jsi prostě království a řekl princezny tomu, kdo jí naučí mluvit a královské slovo se musí dodržovat. Ty jsi mi nějaký drzý chlapče, stráže, chopte se ho! Kdo povídá, že král něco musí, je hoden smrti. A meče, Matěj! Stráže se stačí vyměnit meč, dostává se celá královská rodina. Janku, ty jsi měl pravdu. Královské slovo se musí plnit. Ty jsi svým rozumem dokázal, že jsi promluvila a zamilovala jsem se do tebe. Chtěla bych si tě vzít za muže. Máš pravdu, Celuško. Královské slovo by se přece mělo držet. Janku, ať je tedy královský tvé. A princeznu si proti mě za ženu vystrojila královskou svatbu. No vidíš, Janku, tak přece se můžu říct, co víc potřebuješ ke štěstí. Slyšel jsi, dobře rozumět. Příště, až se potkáme, ustupme z cesty. Máš pravdu, štěstí. Příště už se ti vyjdu. A nebylo by lepší, kdyby štěstí s rozumem procházeli společně ruku v ruce? Co myslíte, děti? Thank you.
Thank you.